Borisy. Borisová. Ježiši, to ale hezký vejs. Čus párci, já vás vítám u novýho videa. V dnešním díle se opět budeme věnovat tý fešandě. Oktávce, jo. Já jsem přišel teda, jak už jsem říkal v minulém videu, o ní, že tam je pár věcí ještě, co se musí udělat, abych to měl jakože prostě mechanicky jako a tak nějak jako v topu, jak se říká, jo. V čipu ještě není, ale možná bude. Klasicky, že jo. Hele, já nevím, když jsme s tím jeli, tak co mě teda hrozně štvalo, pan se to měl přede mnou, tak říkal, že měnil stěrače, jo. A jak si můžete všimnout, jsou jakoby vejš a oni tamhle mrskají do té hrany, takže já je musím posunout, oni by měli být někde tady, jo, za mě, takže ty musím posunout. Další věc, to jsem taky už říkal, co tady děláš gymnastiku? Hele, tady zámeček si vyměníme, potom tady je čidlo ABS, já už jsem to měl napíchnutý, ale kouknu se znova, co tam zmizelo, co tam nezmizelo, tady termostat, tak to jenom preventivně. Skyline, jo, tak ten si taky vyměníme. Palivový filtr, potom tady jsou, tam se nedostanu, protože nemám nožík. Tady jsou uložení motoru, obě dvě, takže ty si taky dneska udělám, protože to auto se hrozně chvěje, klepe se to a jsou vylítaný prostě, jo, si myslím, takže to taky vyměním. A pak ještě něco bylo potřeba udělat. No, nevím co, na to přijdem za pochodu, že jo. Takže tak. Jdu se do toho pustit. Hele, tak tohle je ukázkový případ, že prostě lidi neměněj ty kabinový filtry, jo. Takže to třeba jako vyměnit. Je bordelů, jak blázen. Pak se nám to auto může mlžit, může to smrdět a dýcháte bordel. Že vyměnit, doporučujem. Zbudisím, že jo. Jasně. Hele jo. Takže takhle. Hezký. Doporučuji ještě, což udělám, tady vysát všechno okolo. On tam takhle nejde vidět, ale ten bordel je všude okolo, ať vám to nezapadá do toho topení, do toho vedení. Jo. Takže doporučuji vysát, ať vám to nezapadá do toho vedení a myslím si, že by to mělo být dobré. Tak jako přemýšlím, co budu dělat, ale asi uděláme ty smembulky toho motoru. Takže tady ten je pod autem. Ukážem si, tenhle sem vrchní. Ten je schovaný, je tady pod těma věcma tady, takže tady to si bude muset odstrojit a vyměnit ho. Takže teď jako přemýšlím, že si udělám ten spodní, zvednu to, a vyměníme ho, tam by to nemělo být nic těžkýho. Tady jsou prostě, to vypadá tři šrouby, jako tady. A tady. Dva, takhle. Takže jdem na to. Tak ukážeme si, kde máme ten silen blok. Já jsem si inteligentně vzal světlý kalhoty, což asi nebude úplně ideál, ale... Oh, máme tady lehký únik oleje. Někde, jo. Takže to očistím, budu to sledovat dál, samozřejmě. Ale silen blok je tady. Drží to vlastně na tady těch dvou, to je nějaká třináctka, nebo co to je? Největší, takže to vyměníme. A to nebude nic těžkýho. Jinak teda musím říct, že to auto je ze spoda jako ku podivu zdravý. Co pěkný, jako. Very nice, beautiful. Monroe tlumiče tam jsou. No, takže jdem to vyčistit a potom to povolíme, aby jsme se na to hezky dostali. A bude to krásný, no. Takže takhle. Tady spodní zelený blok máme venku.
takhle. No. Easy peasy. Tak jdem teda tady na ten. Tak, já jsem si to tady odstrojil všechno, vyndal jsem si tady ty trubky, všechny hadice. Tady potom je důležitý, kdo by to měnil, jo? Sundat si samozřejmě z toho držáku tady tu baňku na to servořízení. Potom tady je držák toho palivového filtru. Je to tak? Ne, není. Tak od čeho to byl držák? No prostě tady byl držák takovýhle. Hele, takovýhle, jo. Takže ten držel tady, to bylo myslím, že 13. A pak tady jsou 16 tidelines. Jo, z boku takhle, takže snad to takhle vyměním, že to nebudu muset to. Au. To bylo. No, takže takhle. Trošku balíčku tady. Tak jsem bloček. Malinku. Takhle. Doporučuju, jinak to nevyměníte asi jen tak, si přizvednout ten motor, pak se tady k tomu krásně dá dostat, jde to hezky ven. Takže takhle. A vyměníme to, snad to bude ono. Doufám, že jo. Bude to snad lepší, no. Celobloky jsou vyměněný. To samý palivový filtr, to není nic těžkýho. Tady jsou takovýhle ty debilní sponky, ale... Proč říkám debilní, jo? Protože já jsem si na to furt nekoupil ještě ty kleště, to samý tady potom dole, jo. Tady zrovna nejde vidět žádná, ale jsou to takovýhle akorát ty větší. Takže já si musím objednat kleště, ještě musím zainvestovat tady do nářadí. Potom si vlastně sundáte tady toho Mickey Mouse, co tady je. Jo, tu pojistku vyměníte, dobrý. Tady je silen bloček novej. Pod autem tam už se nebudu ohybat, protože mě bolí záda. Takže tohle by bylo hotový. A ještě teda se kouknu na diagnostiku. Psalo mi to tady pravý zadní, myslím, že pravý zadní kolo, čidlo otáček, jo. Takže to zkusíme vyměnit, já doufám, že to půjde, uvidíme. A ještě si uděláme ten zámek na dveřích. Hoši, tak tohle se stane jenom mně, takový fejlík. Protože já jsem si objednal čidlo, jo. Ale samozřejmě jsem si ho neobjednal na čtyřkolku. A protože to čidlo je tady, tohle z toho, jak to vede tady do té těhlice. A tady se to rozpojí a je to takovýhle čidlo. Není to takový, jak on tamhle, jako je na obyčejný oktávce vzadu. S pohonem předních kol, no, tak samozřejmě i takovýhle věci se stávají. Ale zase musím teda říct, že to auto to ze spoda vypadá fakt jako dobře. Jsem překvapen normálně. Pěkný. Škoda, no, mohl jsem to vyměnit, viď? Tak to vyměníme příště. Tak se pustíme do těch dveří, no. Já se neuvědomil, že to nenahrávám, jo, když jsem se do toho pustil, takže si to ukážem. A na oktávce teda jsou tady, pustím na to poprvé, jo, ale jsou tady 4 šrouby, ty nevím, jestli tady mají být, ale vypadá to, že asi jo. Pak tady jsou na druhé straně, teda 2 a 2. Potom to je stejný jako u VVčka, tady už to někdo rozevírá, protože tady chybí šroub. Tady jsou 3 šrouby a tady mám jenom 2. Ze spod asi to nedrží, takže to tam bude jenom nacvakaný, takže to vyškubneme. A potom uvidíme, co dál. Takže už asi vím, proč to tady bylo tak rozjebaný. Protože tady nikomu nešel povolit ten, že jo. Už se v tom někdo hrabal. A je stržený ten 1000 hrám, takže já to musím nějak tam vyšpekulovat, abych tam něco dal, abych ho povolil, no. Takže jsem na to zvědavý. To bude zajímavý, no. Ale tohle auto je jako fakt divný, jo. Tady normálně nevím, co tady, jestli použili odpadky z koncernu, jako vyloženě z Volkswagenu. A dali se úplně na hovno kabely. Protože tady jsou zase přelámaný kabely a proč mi nejde normálně jako stahovat v okno najednou. Takže se přeštíp normálně ten kábel tady. Takže jdeme upravovat opět jako v předchozím díle kabeláž. Jak zámek už je volný. Šroub jsem odvrtal, vytočil jsem ho. Takže pohoda. No, teďko tamhle to udělat a bude to
Snad dobrý, no, uvidíme, hele. Ještě, že mám ty krimpovací kleště, viď, nový. Závěr jsem teda vyndal a celý ho vyměním. Než abych se tam s tím štoval, tak snad to bude fungovat. Já jsem přehodil ty lanka, a potom tady ještě na druhé straně. A snad to bude fungovat, no. Že opět vás zdraví Láďa z budoucnosti tady, Robocop, no. Samozřejmě jsem zapomněl tím, jak to bylo všechno na přeskáčku a nevěděl jsem, je to různě proházený. Tak jsem neměl konec k videu, tak to tady dotáčím, dal jsem si to takovou tady už tři konce vlastně k videu. No, to se mi ještě nikdy nestalo, vždycky jsem to zapomněl třeba jenom jedno. Tohle video teda, tady jsme dělali zámek, takže to se povedlo všechno udělat. Nicméně, ještě mi nejde osvětlení vevnitř, protože nevím, prostě furt to svítí, i když jsem vyměnil ten zámek. Tak asi, jestli jsem tam blbě udělal něco, nevím, ještě se na to budu muset kouknout, ale prostě mi to ukazuje, že mám otevřený dveře. Nicméně auto už jde aspoň zamykat, což předtím nešlo. Takže za to jsem rád a to, že to nesvítí úplně vevnitř, asi mi úplně nevadí. Takže to úplně nehrotím, viď, Boďo? Jo. Jedině, že by mi někdo chtěl ukrást Boďu. Což by nebylo dobrý, že jo. Takže tak. Takže Octavianka prostě je skvělá, baví mě nehorázně a mám to auto čím dál tím víc rád, jo. Takže jsem zvědavý, co vymyslíme příště. Je to prostě luxusní vozidlo, jo, pro mě. To je fakt nádherný. Vejdou se tam dvě sady 19, tak jo. Teď jsem byl zase, to už jste viděl asi minule, nebo ještě uvidíte, byl jsem pro gumy. Ale tady to bych chtěl vyčistit, hele, ty špíny, tak to je hnus. Hele, já to fakt používám jako pracovní auto, jo. Jakože prostě na přesuny. Tady třeba ten prach na té palubovce. Já jsem to prostě neutíral hrozně dlouho, jo. Ten bohodě, ježiš, to je krásný pejsek. Takže opravdu to jenom užívám, to auto. Ale asi před zimou tomu dám trošku nějakou péči vevnitř trošku. A tak, ale to už asi natáčet nebudu, to už tady bylo několikrát, to si užiju jenom tak jako pro svoje jako potěšení. A tohle by bylo teda všechno pro tohle video, mějte se hezky. Samozřejmě můžete navštívit můj e-shop, kde máte vonítka, jsou tam nějaký nový trička, další věci, záslepky, tady jsem ji ještě nedával, dám ji tam. No a to asi všechno, sledujte mě ještě na Instagramu. Pokud máte zájem připojit se do komunity na Hero Hero, můžete, budu jedině rád, je to dobrovolný. No a to je asi všechno. Mějte se hezky, ahoj.